přijede kontejner a chtějí to vyházet ven. Dobrý. A to tam, tak to tam nahážem najednou. Dobrý. Jenom Tomáši, jestli to proliješ, ono tam je madraco, ona furt hulí. Tomáši, počkej chvíli, jo? Oni chápí z policie, si udělají nějaký fotky, jo, a pak můžete pokračovat. Jasný. Už to policajte vědět na fotě, nepozor. No tohle na hovno, ono stejně to chce dát. No, to je zasypaný, ona jde pořádně vytáhnout.